Dobrý den, přátelé! Opět se hlásí monitor, opět se podíváme do mediálního světa, opět samozřejmě nikoli do mainstreamového. Takže i opět začneme tím, že popřejeme oslavenkyním, kterým patří u nás poměrně málo užívané jméno, snad proto, že je starogermánské. Přejeme tedy vše nejlepší všem Gizelám či Gizinkám. A teď už pojďme do víru toho, co se okolo nás děje. Dnes budeme převážně doma, ale začneme poněkud globálně. Na začátek si tedy dáme článek Rok Bůvola, jehož autorem je Jan Campbell. Čínský nový rok, doslova rolnický nový rok nebo svátky jara, je nejvýznamnější z tradičních čínských svátků. Je často označovaný jako lunární nový rok, jehož oslavy tradičně začínají prvním dnem prvního lunárního měsíce čínského kalendáře a končí patnáctým dnem známým jako svátek lampionů. V tomto roce 16. denní oslavy začínají 12. února, z nichž pouze prvních sedm dnů od 11. do 17. února jsou státními svátky. Svátek lampionů připadá na 26. února 2021. Stejně jako loni, i letos je prvkem roku kov. V roce kovového bůvola tyto kombinace symbolizuje důležitou věc úspěch podkáty, kteří pracují tvrdě. Proto je tento rok vhodné dávat si realistické cíle. Spíše než podlehnout snům a iluzím, aby obvyklé přání zvětšit své bohatství mělo reálnou šanci na splnění. Chci věřit, že evropské vlády se mohou a některé i budou orientovat na staré čínské tradice a dávat si realistické cíle. Kvůli pandemii v roce 2020 neprobíhaly oslavy Nového roku. Letos žádné zákazy vyhlášeny nebyly. Proto v Číně se bude slavit. Zatímco v Evropské unii a České republice se budeme hádat. Tři dary Číně ze zahraničí. První dar ze zahraničí pochází z Ruské federace. Ta darovala Čínské lidové republice, Evropské unii a světu důkaz, že státní suverenita a bezpečnost státu mají absolutní prioritu před jakýmikoliv jednáními a dohodami. K důkazu napomohla EU a návštěva vysokého představitele EU pro zahraniční věci a bezpečnostní politiku Josefa Borela v Moskvě před týdnem. Dlouho připravovaná návštěva, jejíž příprava těžko mohla obsahovat téma Navalny, tisková konference a následné reakce v Bruselu a Moskvě představili světu a Číně tři důležité skutečnosti. Za prvé, Evropská unie nemůže být považována za subjekt mezinárodních jednání. Evropská unie totiž nemá a neurčuje zahraniční politiku. Za druhé, Borelova životní, politická a diplomatická zkušenost není dostačující pro spojení pro americké, protiruské a pro evropské frakce v Evropské komisi a Evropském parlamentu snažící se o partnerský vztah s Ruskou federací a Čínskou Lidovou republikou. Dokazuje to skutečnost, že Borel nebyl schopen ohodnotit bruselský cynismus, skutečný vliv Deutsche Welle, Anders Fogh Transmusena a dalších instrumentů pro ovlivňování politiku a neviděl bruselskou past. Do ní se dostal v Moskvě 5. února. Za třetí. Spojeným státům se podařilo vrazit další klín do vztahu Evropské unie a Ruské federace. Na dobu neurčitou byla umlčena proevropská frakce, snažící se o lepší vztah s Ruskou federací a Čínou. Spojené státy vyhrály na body a čas. Prezident Biden ho totiž neměl dostatek na korekturu diktátu EU. Diktát brzo a jasně dá nepoučitelným vědět, že Evropská unie je pouze periferií kognitivního kapitalismu sídlícího v USA. Kromě toho se prezident Biden musel připravit na včerejší telefonický rozhovor s prezidentem Xi. Dostupné informace dovolují různou interpretaci rozhovoru prezidentů. Jeví se mi, že byl potvrzen rozdíl postojů mezi státy, že obě strany očekávají výsledek impeachmentu a rozhodnutí Nejvyššího soudu Spojených států ve věci falšování procesu a výsledků prezidentských voleb. Jinými slovy, rozhovor se prezidentovi Bidenovi nepodařil a v březnu bude veselo. Předpokládám proto, že Čína bude případ Borel a různé interpretace rozhovorů prezidentu patřičně analyzovat i ve vztahu k nedávno uzavřené investiční dohodě s EU to bylo 30. prosince 2020, a k projektu 17 plus 1. Druhý dárek přinesl online summit 17 států Evropy plus jednoho, tedy Číny, a COVID-19, který se konal 9. února. Původní složení 16 plus 1, rozšířené před dvěma roky o Řecko, je trnem v oku Spojených států. Že Řecko si hraje se sírkami v ruce, indikuje zrušení návštěvy prezidenta Putina v Řecku ve spojení s oslavami odtržení Řecka od Osmanské říše 25. března 1821. Protože v českých veřejně právních médiích nemohu najít nic podstatného o setkání 17 plus 1, podíval jsem se na oficiální webové stránky platformy 17 plus 1 a zjistil, že existuje dokument s názvem Pekingský plán spolupráce mezi Čínou a zeměmi střední a východní Evropy. Plán obsahuje 38 bodů, včetně plánovaných akcí na rok 2021. Dále na západě, v Le Monde, píše 10. února Sylvie Kaufmann v příspěvku na podporu své strategie vlivu v Evropě má Peking impozantní zbraň, vakcíny proti COVID-19, že summit demonstruje boj za vliv v Evropě mezi Spojenými státy a Čínou. Ta přidala k výzbroji novou zbraň své vakcíny. Ano, je to pravda. Již šest států ze sedmnácti prokázalo seriózní zájem o vakcíny, které nejsou registrovány v Evropské unii. Jenom Maďarsko si koupilo 5 milionů dos pro 10 milionů obyvatel. Srbsko 1,5 milionu dos pro cirka 5 milionů obyvatel. O sputniku V nemluvě. Nebudu pokračovat, protože většině obyvatel nejen české kotliny je jasné, že vakcíny a opakovaná vakcinace představují nevýdaný obchod a příležitost zadlužit stát na věčné časy a podle řečení po nás potopa. Po nás potopa je také název historického románu spisovatele Josefa Tomana z roku 1963. Děj je zasazen do starověkého Říma na sklonku vlády císaře Tiberia a počátku vlády šíleného císaře Kaliguly. Ta vláda a opozice by si ho měli přečíst nebo si ho nechat přečíst. Protože Evropská unie je periferií USA, které mohou mimo jiné zjednodušeně zastavit německé automobilky a tím i české dodavatele, je potřeba se smířit s vírou v americké vakcíny a poslušností k USA. Přestože nevím, zda byl na samitu dosažen cíl Číny, který vyplývá z úterního příspěvku v Global Times, Vztahy Čínské lidové republiky s Evropou jsou v pořádku a nebyly narušeny změnami v politice USA. Jeví se mi, že Čína již hraje roli a důležitou roli v Evropě a není podstatné, že samitu se zúčastnilo, pokud jsem správně informován, šest ministrů ze 17 států. Třetí dárek ze zahraničí Číně představuje možnost podívat se na problém demografie v Čínské lidové republiky z jiného úhlu. S pomocí referencí z bývalého Sovětského svazu a Evropy, Čína má oproti EU a České republice potenciál pro vytvoření kritické masy schopných a odhodlaných, kteří by mohli úspěšně zabývat se problematikou nemateriální reality a vědy o životě. A dostat se k médiím a spoluvytvářet modifikaci vnitřní a zahraniční politiky Číny v duchu doby. Většina seniorů, ale i mladších ví, že starý model se hroutí. Hledání lásky, peněz a násilí převzali moc nad přirozeným vztahem muže a ženy i v Číně. Protože se jedná o dar, zaslouží si čas pro studium obsahu a jeho pochopení. V závěru se proto omezím na několik tézí a příkladů. Z čínské lidové republiky nedávno přišla zpráva týkající se populačního přírůstku, mužů a demografie. V roce 2019 v Číně byl populační přírůstek nejnižší od jejího založení v roce 1949. V minulém roce, pokud se nemýlím, deficit představoval 1 750 000. Jako důvod se oficiálně uvádí především vysoká cena vzdělání a bydlení. Dovoluji si tvrdit, že zdůvodnění není plnohodnotné. Nebere totiž v úvahu nemateriální realitu. Co to znamená? Dnes víme, že demografický problém se týká prakticky všech států, kde se uchytil kognitivní kapitalismus. Víme ze statisticky relevantních a objektivních dat, že Ruská federace ztratila celkem zbytečným úmrtím za 30 let tzv. demokratického vývoje téměř 14 milionů obyvatel v produktivním věku. V době Jelcina to bylo minimálně 5, v době Medvěděva minimálně dva a v době dvou období vládnutí prezidenta Putina cirka 6 milionů zbytečných úmrtí. Víme, že úmrtnost podobně jako populační přírůstek nemá lineární charakter. Během velké vlastenecké války v Sovětském svazu, podobně jako v USA v době krize, byla úmrtnost prokazatelně nižší než obvykle. Fakta indigují, že v těchto obdobích stres, cholesterin a s ním spojená onemocnění srdce, výživa a další nebyly hlavními příčinami úmrtí. Víme také, že během konjunktury prakticky všechna onemocnění narůstají, především u lidí v pubertě, u mladých a středního věku. Méně z nás ví, že psychika obyvatel je spojena s rychlostí šíření onemocnění. Stačí seznámit se se statistikami psychických, psychosomatických, kožních a dalších onemocnění, abychom se přesvědčili, že nejenom chlebem živ je člověk. To druhé, co potřebuje člověk k životu, věděli již ve 20. letech v Sovětském svazu. Tenkrát bylo založeno tzv. psychické měření člověka. To obsahovalo částečně zavádějící tzv. smrtelné hříchy. Pícha, Lucifer, lakomství, Mamon, závist, Leviatan, hněv, Satan, smilstvo, Asmodeus, nestřídmost, Belzebub a Belfegor. V roce 1973 napsal etolog Konrad Zacharias Lorenz knihu Osm smrtelných hříchů. Těmito hříchy podle něj jsou přelidnění země, ničení životního prostředí, závod člověka se sebou samým, ztráta schopnosti prožívat city, genetický úpadek, rozchod s tradicí, rostoucí podajnost lidstva k doktrínám, zbrojení atomovými zbraněmi. V božské komedii využívá Dante Alighieri hříchy jako stupně v očistci, ve kterém se duše naučí protikladné cnosti, pokora, štědrost, přejícnost, míru milovnost, cudnost, střídnost a činorodost. V České republice doporučuji seznámit se s dílem etologa Zdeňka Veselovského – nebo s dílem jednoho ze zakladatelů kulturní psychoanalýzy Ericha Froma. V knize Mít nebo být se zabýval otázkou aktuálního ocizení člověka, které je způsobeno materialismem. Nabízel model společnosti řídící se principy humanistického socialismu a vycházel z myšlenek Budhy, Ježíše, Mr. Egarta a Karla Marxe. Přitom Fromm odmítal sovětský komunismus a kritizoval v praxi užitý kapitalismus a socialismus pro jejich nakažení se materialismem. Duchovní ekologie Froma je částí psychodemografie a vědy o životě jako části celostního vědění a sociální atmosféry smrtící nebo život budící, ve které se vše odehrává ve dvou realitách – materiální a nemateriální Zmiňuji se o sociální atmosféře, protože omezení spojená s COVID-19 a již evidentní a představitelné následky kapitalismu starého a dnes již kognitivního typu s pravděpodobností hraničící s jistotou povedou ke zvýšené úmrtnosti, především u mužů. Mimo jiné proto, že současný hospodářský systém potlačuje funkce přírodní ve prospěch funkcí společensko-ekonomických. Výsledkem je mimo jiné, že muži nemohou plně realizovat svoji přírodní funkci. Proto se ztrácí smysl existence a vztah muže k ženě. Ta má zcela jinou přírodní funkci. Například teprve po otěhotnění je vývoj ženského organismu ukončen. V případě úspěšného porodu dítěte žena, matka vnímá svět jinak než muž. Chránit své dítě má pro matku absolutní prioritu. Tu podporuje především nemateriální faktor. Objevit ho znovu a ve spojení s duchovní ekologií je možné bez velkých investic. Ty do podpůrných programů spojených s COVID-19 nemají smysl. Jedná se o gesto ze strachu a nadluh, nikoliv o systémové řešení. Ignorování zkušenosti, že je lepší konec se slzami než slzy bez konce. Vede většinou k novému a hlubšímu zklamání jednotlivce i národa. Třetí dárek pro Čínu představuje jinými slovy příležitost srovnat učení Konfucia, Budhy, koncept psychického měření v Sovětském svazu z 20. let minulého století a analýzy provedené v Ruské federaci v posledních letech Igorem Aleksevičem Gundarovem. Tento doktor medicíny a profesor je členem. A mým kolegou v Ruské akademii přírodních věd. Jako specialista v oblasti epidemiologie a lékařské statistiky zveřejnil nedávno fakta, která přesvědčivě dokazují, že v Ruské federaci se narušuje článek 7 první části ústavy Ruské federace. Chci věřit, že prezident Putin si data prověří a dojde ke změně v sociální politice již proto, že vojenské analýzy a hodnocení potenciálu útoku agresora obsahují mimo jiné kategorii žijící populace na kilometr čtvereční. Připomínám, že Sibiš tvoří cirka 75% celkového teritoria Ruské federace. Žije tam 2,5 člověka na kilometr čtvereční. Pro srovnání, v Indii je tomu 170 krát více, v Japonsku 155 krát. V Evropě 660 v Číně 65 krát a v USA 19 krát více. Přestože v Číně se jedná o specifickou situaci, lze identifikovat společné jmenovatele: demografii, sociální politiku a vztah mezi mužem a ženou. Tak to byl Jan Campbell a jeho rok Bůvola, část první. Tu druhou si dáme příště. A teď hurá na web Defans, kde nám Challenge přináší spoustu zajímavých informací a celé je to uvozeno titulkem Hysterie i dnes CZ už nejsou vůbec žádná COVID plus lůžka na jipce. Ragnarek se blíží. Už za chvíli nebudou vůbec žádná jiplůžka a to jenom proto, že lidi jsou neodpovědní a neposlouchají pány Babiše a Vlatného, a ještě si dovolují s dětmi jezdit na sánky a liže. Karanténu do každé domácnosti, bu-bu-bu. Testy ne denně, ale dvakrát denně. Víc fízlů a kulajtů na neodpovědné občany. To je ten správný lék na COVID. V souvislosti s nadějí, že výjimečný stav bude zrušen, se aktivovala média, především ta, která vlastní holding Agrofert a začala mela. Ještě neuplynuli ani dva dny, ale počet nemocných už nám šíleně narůstá a největší problém je v obsazení JIP, kde kritičtí pacienti bojují o holý život. Nejhorší situace je, no považte, v plzeňském kraji. Tam už je jen jedno lůžko na JIP pro COVID plus pacienty. No to přece soudruh Babiš nemůže nechat jen tak a musí utáhnout črouby. Především musí zavírat vleky a sjezdovky na horách, zavírat restaurace a vůbec všechny zdravé lidi buzerovat. Pandémie přece není žádný holubník. Naši pandemičtí guru v čele se soudruhem Hamáčkem proto nakázali služnému Kulvajtovi, cool aby svůj matematický velevýtvor upravil tak, že bude zohledňovat místa na jib. No řeknu vám... V tom případě budeme v nouzáku do nekonečna. Víte proč? No protože jibky budou vždycky obsazené a přetížené. Jibky byly přetížené před covidem, budou přetížené během covidu a budou přetížené i po covidu. Jediný důvod, proč nejsou přetížené, je ten, že se tam zrovna maluje. Protože pokud to nevíte, špitálům se platby za pacienty počítají právě z toho, kolik času na jib stráví tak jsou logicky incentivizovány, aby měly jibky plně obsazeny, přece se tam ti zdravotníci nebudou jen tak válet, že? Protože jaký jsou pak platby, no, Halík? Kurva vyšší, Halík, myslete politicky. Na jib, kde sloužím, je obložnost 92 až 100%, a to permanentně. Je tam 8 lůžek, ale z toho je tam jedno na černo, protože ho VZP jako nenaslouvala, neboť soudruzi z VZP si jsou velmi dobře vědomi, že kdyby platili za každé lůžko jib, na kterém někdo leží, tak by prodělali kalhoty. Tak to na tom světě chodí. Špitálu je to ale jedno, neboť používá stejný trik jako bankstři, když vyvinuli systém částečných rezerv. VZP má podíl na trhu cirka 55%. Tedy v průměru bude pouze 55% lůžek obsazeno pacienty z VZP. Jo, kdyby tam naraz leželo 8 pacošů z VZP a někdo na to v té složité byrokracii přišel, tak by možná přišla kontrola, ale to se nestane, protože revizní lékaři jsou důchodci na odpočinku a systému stejně moc nerozumí. I při 100% obložnosti mám tedy rezervu, co kdyby náhodou. Další věc, která lajka napadne, je otázka, co by se stalo, kdyby na nás přišlo pár akutních pacientů. Nestalo by se, že by pacient neměl ve špitále místo a proto by umřel? Odpověď zní ne, nestalo, protože řada pacientů leží na jib úplně zbytečně. Systém, který hlídá, aby se místa na jib nezneužívala, se jmenuje TIS-score. To je takový kulajtův systém PES pro jibky. Aby zdravotní pojišťovna pacienta na lůžku jib proplatila, musí takový pacient dosáhnout alespoň 9 tis bodů. Tak si představte, že jste úplně zdraví a někdo vás položí na IP. Napíchne vám flexilu, jedenkrát periferní, IV katete, rovná se jeden tis. Když ležíte, tak do vás spredne klexan pod kůži, protože co kdyby náhodou jste dostali plicní embolii. Za první dva dny je to 3 tis bod 23. Následuje jeden tis, chronická antikoagulace, bod 4, jeden tis. Následuje pečlivé sledování, dají vám kyslík, rovná se jeden tis. Který vám můžou dávat do nekonečna, nebo taky ne, stačí, když to sestra zapíše do dekurzu. Sledují vaše vitální funkce, včetně Glasgow Coma Scal, no a tak máte pořád 15 nebo 14, když se to zapíše, platí to. To jsou 2 tis. Dohromady už je to 7 tisů. Pak vám budou měřit SPO2 a monitorovat EKG, ne pořád, ale když se do dekurzu napíše sinusový rytmus a SPO2 99%, tak je to za další jeden tis a platí to. To je 8 tis. No a pak máte měření množství moči a přijatých tekutin 1 tis, celkem 9 tisů, ani nemrknete. A to vám vůbec nic není. A klidně byste mohli ležet na standardním oddělením nebo taky doma. A na jib je to ještě v pohodě, protože tam alespoň leží lidi, kteří jsou nemocní a musí se sledovat. To na standardních odděleních darmo povídat. Ironii osudu je, že pokud na jib máte těžkého pacienta s mnoha vyústěními, na vasoaktivní kontinuální léčbě s parenterální výživou, tak vám ti zmetci z VZP neproplatí víc, než za téměř zdravého člověka. Takže jaká je incentiva, Halík? No přece hospitalizovat zdravé, nemocné. Tam je nejlepší cena, výkon. Když máte těžkého pacienta, tak je naopak snaha ho předat na jib vyššího typu, kde je za lůžko více peněz. Takže se vymyslí takzvaný rotační systém, Každý pacient, který z jib odchází, si za sebe musí najít náhradu. Pokud si nenajde, přijde šéf a zjebe personál, jakože nic nedělá a sebe jim odměny. Jak bude tedy incentivizován personál? Vyjde supra, halík! Čili toto je tajemství nedostatku míst na českých jib, zejména v Praze, kde je míst na jib s odpuštěním jako srček. A taky v plzeňském kraji, kde je toho času jediné lůžko na jib, No bože, tak ať ty pacoše přeloží na standard a budou mít lůžek víc. Takže jestli bude soudruh Hamáček na základě toho, kolik míst na jib je obsazených, regulovat fízlý teror na zdravé obyvatele, tak tedy po těžkoště. To je opravdu takový sociopatický zmrt, že je mu to jedno, nebo je to jen nevzdělaný imbecil. Každopádně to ukazuje, jaké máme vrcholové politiky. Ať už je z politiky pryč spolu s celou ČSSD. Pořád mě fascinuje, jak národ, který má jeden z nejvyšších počtů lékařů na počet obyvatel a jeden z nejvyšších počtů nemocničních lůžek, může tvrdit, že má málo lékařů, což je v řadě případů relevantní pravda, ale o příčinách toho neutěšeného stavu si povíme až jindy. Nyní se pekelně soustřeďme na jedno místo na covidové jib v plzeňském kraji. S chodou okolností jsem narazil na článek v Agrofert dnes, který popisuje stav volných lůžek na jib dle krajů. Ten článek je ze 4. ledna a kolik je míst na jib pro covid pacienty v plzeňském kraji? Trocha překvapení. Jedno. Myslím, že plzeňští soudruzi novináři by si měli především položit otázku, jak můžou to jedno lůžko jip točit už od 4. ledna, když je v Kejta ta situace horší a horší. Je ovšem ještě zajímavější, že před měsícem a dříve to novináře nezajímalo. Podle novinářů ale není problém ani tak v počtu lůžek, bodejť by byl, když vyspělejší státy to zvládají s polovičním počtem lůžek, ale v přetíženosti personálu. Zde je to bohužel tak, že množství personálu je významně regulováno tím, že Babiš a jeho Melody Boys zavřeli školy, jak si jistě dokáží inteligentní lidé, tedy kromě pánů Babiše a Blatného, domyslet, většina zdravotních sester jsou ženy ve fertilním věku, ty mají děti školou povinné. Dost velká část z nich jsou single mother. A nyní kontrolní otázka, Soudruzi. Co udělá taková single mother? když ji zavřou školku a školu. Odpověď z ní jde na OCR. K velké radosti starších sester, které za ně musí brát noční. Čili to je jen jedna polovina tajemství nedostatku personálu. Ta druhá polovina spočívá v rozdílném režimu na COVID plus oddělení. Sestry, které tam jsou, musí například zaměstnavatele nosit protiinfekční hasmaty. Ti novináři, kteří to zkusili, vědí, že po deseti minutách v kompletním igelitovém obalu z vás tečou cirůčky potu, oči vás spálí od soli a přes záclonu potu nemůžete ani pořádně vidět. A představte si, co takový protiinfekční atom -bordel dělá v místech vlhké zapářky. Jak dlouho asi trvá, když se sestra potřebuje vymočit nebo nedej bože vydefekovat, a kdo za ní vezme její povinnosti? Zkrátka a dobře, v tom atombordelu můžete být maximálně 4 hodiny a pak potřebujete aspoň hodinu přestávku. Jinak po dvou dnech odejdete na skopenku. Proto na COVID plus oddělení musí být více sester než na COVID minus. Ale protože sestry nejsou, tak se na těch odděleních redukuje počet lůžek pro pacienty. Navíc lůžka musí být plná, protože jinak není splněn ukazatel obložnosti. Pan ředitel nadzvedne pravé obočí a personál je zdrbán a nejsou odměny. Zkrátka a dobře, jestliže nyní bude represe obyvatelstva závislá na obložnosti covidových nemocničních lůžek, mají se obyvatelé Kocourkova na co těšit. A podívejme se do pravého prostoru, kde otiskli článek, respektive úvahu podepsanou vidlák. Jmenuje se to Neuvěřitelná víra v zázraky. Vždycky mě fascinovalo, jak ještě v dubnu 1945 bojovali němečtí vojáci statečně za svého fiera. Sovětské tanky byly všude. A s nimi nekonečné množství munice, lidí, kaťuší, jídla, nákladňáků, letadel. Z druhé strany se valilo stejně nekonečné množství materiálu označeného hvězdami a pruhy, a němečtí vojcové neměli nic z toho, jen nekonečný ústup, hlad, nedostatek všeho, bombardování. A stejně jich neuvěřitelné množství věřilo, že to dobře dopadne, že vůdce to nějak vyřeší že všechno to utíkání je jen grandiózní plán. To samé dělali němečtí civilisté. Ještě v posledních hodinách Berlína udávali sousedy, kteří už nevěřili a nechávali věšet každého, kdo nevěřil v konečné vítězství. Myslel jsem si, že je to specifikum německé povahy, ale v poslední době začíná mít stále neodbitnější dojem, že je to specifikum každého národa a vlastně i každé organizace. Dneska chci mluvit o další nové víře v zázraky a tím je náš minister zahraničí Petříček, který se chce s Hamáčkem v Dubnu utkat o místo předsedy ČSSD, podle stejného vzorce, který Hitlera dovedl od Moskvy k Berlínu. Když nezabrala voličská orientace strany na městského liberála, pomůže jediná věc orientovat se ještě více na městského liberála. Když jsme se odvrátili od tradičního voliče, musíme se od něj odvrátit ještě víc. Tento článek jsem psal v pondělí večer a včera už byly zprávy poněkud jiné. Zdá se, že pražská ČSSD už o víru přišla a naopak zjistili, že mají trochu rozumu, takže Petříček si udělal moc pěknou PR akci s redaktory Seznamu, to je pro něj vlastně typické, domluvu s prestituty měl hotovou, ale zapomněl se domluvit se svými vlastními lidmi. Petříčku s Bohem a šáteček. Je to vlastně stejné, jako když EU řeší krach vlastní integrace tím, že na ní bude ještě více tlačit. Když je kritizována za nikým nevolenou vládu, nasadí ještě více nevolenou vládu. Když je kritizována za krach zelené politiky, tož řešením bude ještě více zelené politiky. Asi nám to nemusí být líto, protože stejný postup v poslední době vidíme všude. Nárůst byrokracie nejlépe vyřešíme tak, že založíme nové oddělení, které bude nárůst byrokracie monitorovat a bude navrhovat opatření. Byrokracii budeme řešit byrokracií. Platí to pro státní orgány, ale úplně stejně to platí i pro firmy. Prakticky nikdy nevidíte, že by se vyhazov týkal úředníků. Vždycky odchází jen dělníci od mašin. A ve stejné době, kdy firmy musí šetřit na platech, tak klidně vznikne nové oddělení pro integraci menšin, dodržování rovnosti nebo potírání sexismu. Je to tou všeobecnou beznadějí? Nedíváme se náhodou na absenci vizí? Nikdo neví, co s tím, tož poslední útočiště lidského mozku je ve fantazii. V upínání se na chiméry, na hledání stébel, kterých se my, tonoucí, chytáme. A opakování stejných chyb, ale očekávání jiných výsledků, což je podle Einsteina definice šílenství. Vlastně už nevíme, co bychom doopravdy měli dělat, protože jsme všichni v podstatě odtažení od života. Všichni máme energii ve vypínači, všichni máme už zpracované maso, upečený chleba. A i když ještě hodně z nás ví, co to je práce, nikdo už si sami nevystačíme. Nebo je to tím, že jsme postavili společnost, kde je nejhorší uznat chybu? Kdo uzná chybu, tak je slabý a zaslouží vyhazov. Můžeme lhát, vymlouvat se, okecávat to, ale nesmíme za žádnou cenu uznat, že jsme se mílili, protože to znamená okamžitou diskvalifikaci. Už dávno jsme zařídili, že se v každé organizaci musí všichni naladit na jednu vlnu, musí spolu souhlasit, musí tleskat stejným blbostem, musí demonstrovat svoji jednotu. A platí to nejen pro ty, co jsou nahoře, ale i pro ty, co tvoří alternativu. Dokonce i v místním Vidlákovském evangelickém sboru je staršostvo postaveno tak, aby každý nový buď zapadl do škatulek a měl stejný názor jako ostatní. A běda, kdyby neměl. A také řeší problémy tím, že je prohlubují. A i když to půlka zborového osazenstva vidí a v hospodě si o tom schutí poklábosí, nikdo neví, jak to prolomit. Tedy ví, ale násilí je zatím ještě stále poněkud eklhaft. Nemyslete si, že u Klauze v Tejkolóře můžete zastávat nějaký rebelský názor. Nebo u Tomia. A samozřejmě ani u babiše. Svět patří Kejvalům. V ČSSD je to stejné. Sobotka se už dávno postaral, aby celé vedení tvořili lidi naladění na stejnou notu. Myslel si, že to bude ku prospěchu jeho vládnutí. Možná bylo. Ale Sobotka je dávno pryč a Kejvalové zůstali a nemohou si dovolit předstoupit před své členy na sjezdu a říct, tak: tak jsme se spletli že je všechno blbě, že se musí začít znovu. Svým způsobem je úděl ČSSD údělem nás všech. Pokračujeme v tom, co jsme doteď dělali špatně. Pokračujeme proto, že vůbec netušíme, jak bychom to měli dělat líp. Jakoby už ani nic nového vzniknout nemohlo. Jakoby už nebylo kde brát. Jakoby bylo nutné dohrát tu hru až do hořského konce. Protože jsme tak v zajetí našich stereotypů, že nevidíme východisko, i kdyby leželo vedle nás. Chtěl jsem se vysmát Petříčkově nápadu na kandidaturu a ještě víc tomu, jak to chtěl provést. Ale vlastně ani nemohu. Příliš mi to připomíná úděl celé naší republiky hrát až do hořkého konce opakovat chyby, které nesmíme přiznat, a směřovat do háje jen proto, že tam směřují všichni ostatní. A jen čekat, až to za nás schodí neúprosná realita. Přibližuje se den, kdy nová vláda nebude zvolena, ale nastolena. Za potlesku drtivé většiny. A teď chvíli jen krátce. Podle posledních zpráv, které agentury přinesly, přišel izraelský premiér Benjamin Netanyahu s návrhem, aby úřady dostaly jména všech lidí, kteří dosud neprošli očkováním proti nemoci COVID-19. Návrh budí obavy z prolomení soukromí občanů. O záměru izraelského premiéra informoval server izraelského listu Haaretz. Co dodat? Izrael náš vzor. Tedy, že zrovna židé přijdou s tím, že budou vytvářet seznamy nepohodlných, tedy pardon, neočkovaných, Tedy vůbec nějaké seznamy? To by mě fakt nenapadlo. Co se stane potom, až ty seznamy vytvoří? Bude povinnost nosit nějakou nášivku na šatech? A jaký symbol ta nášivka bude zobrazovat? Ale je víc než pravděpodobné, že se žádná nášivka používat nebude, protože nás považují za voly a těm se značky vypalují rovnou do kůže. A další zpráva říká, že na podporu Navalného vznikl dlouhý, předlouhý řetěz, který otřásl světem, a zejména pak prezidentem Ruska Vladimírem Putinem. Za povšimnutí stojí, že na vítězství ve volbách pro Donalda Trumpa ve Spojených státech nestačilo 75 milionů Američanů a byl prohlášen za zcela jasně poraženého v těchto prezidentských volbách. Světové Rozuměj západní tiskové agentury přinesly zprávu o tom, že prý někde protestovalo v obrovském davu asi 10, někde se uvádí, že dokonce 25 navalného moločců, což je samozřejmě tak velký dav, že otřásl samotným Kremlem, čímž to pádem Putin od té doby nespí. To přivedlo mnohé do exáze. Například nejlepšího ministra zahraničí světa a přilehlých galaxií Tomáše Petříčka a podobně postižené politiky světa. A třeba taková Merklová údajně přiznala, že Navalného v Německu hlídali agenti, tajný sbor a armáda policistů. Ten nakonec klíďo píďo strčil ruce do kapes, sedl na obyčejné letadlo a jako geroj se vydal do chřtánu novičokového království. A abychom nezapomněli, tak v Praze jistá Olga Storoževová z jakéhosi akademického centra Borise Němcova vyškla záhadnou průpovídku, která je připisována Václavu Havlovi: že pravda a láska zvítězí nad lží a nenávistí. V této zde popisované frašce je zatím neidentifikovatelné, co tím vlastně chtěla říci. Takže závěrem. Tyto imbecility možná působí na dnešní inkluzivní vysokoškoláky, ale jak je vidno, tak naše média opravdu, ale opravdu netuší, že v České republice nežijí jen přitroublí piráti, ale že zde žijí i spousty normálních, přirozenou inteligencí oplývajících českých lidí. Tak teď pojďme k další důležité zprávě, a tu přinesl. Prosím, také mainstream, tentokrát novinky. 31 už postavených bytů se nachází podle spolkového statistického úřadu v rodinných domcích. Vlastní čtyři stěny s dostatkem místa pro rodinu, se zahradkou, s grilem a dětskou houpačkou, sen mnoha Němců, se však ocitl v ohrožení. Ti, kteří si na takový způsob bydlení šetří nebo si vzali hypotéku a jejím většinou mezi 30 až 50 lety, se teď musí obávat, aby zelení nezískali ve Spolkové republice ještě více vlivu. Píše týdeník Fokus. Zelení totiž chtějí v souladu se závěry svého sjezdu v prosinci 2019 nejmenší rodinné stavby zakázat a objevily se i první vlašťovky v Hamburgu už k restrikcím nakročili. Michael Werner Belz, šéf okresního úřadu v Hamburgu Sever za zelené, už prosadil, že v jeho působnosti žádný takový projekt nezíská stavební povolení. Úřad připouští pouze vícepatrové budovy, podotkl časopis. S odvoláním na koaliční smlouvu toto krajině nezvyklé opatření odsouhlasil koaliční partner sociální demokracie. Zdůvodnění Tento typ budovy je neefektivní z hlediska spotřeby energie a zabírá příliš mnoho místa. To, jak dokážou moderní technologie srážet energetickou náročnost, zelené nezajímá, upozorňuje Fokus. Ano, 31% všech bytů v Německu je v rodinných domech, ale potřebují 41% plochy. V případě bytových domů vyznívají čísla přesně opačně. 42% bytů stojí pouze na 33% plochy. Musíme stavět do výšky, abychom zajistili střechu nad hlavou více lidem. Svěřil se Werner Welz televizi Norddeutscher Rundfunk. No prosím. A pak, že se socani zbláznili. Správně to holky a hoši dělají, že se s těmi zelenými zachránci planety spojí. Ale zřetelně uvidíme, jak vytvoří triumvirát z piráty a samozřejmě plus stan, něco na způsob třích mušketýrů, kteří taky byli čtyři a začnou konat. A co nás čeká? No jen samá světlá budoucnost. Nejdřív zakáží rodinné domy, Vyženou majitele a udělají z nich ubytovny, do kterých nastěhují migranty. Potom zakážou chaty, to je jen samé plítvání prostorem. Ty, co už stojí, zbourají. Poté zakážou auta se spalovacími motory a nahradí je elektroauty. Až tato fáze bude dokončena, elektroauta zakáží, stejně tak elektrické spotřebiče, topení, světlo zakážou zpívat a nakonec zakáží vše, co jen bude trochu zavánět člověčenstvím. Kurně člověk je přece lidský zdroj. Lidé jsou stroje, ne že Tak tedy makat a makat. Sem tam se možná najíst a vyspat, aby se vládcové měli dobře. No a závěrem těchto krátkých zpráviček, tak něco úplně čerstvého. Protože už se volá, chceme úřednickou vládu a vyklubalo se i jméno. Současná zdravotní situace, tak jak je prezentována, se stala živnou půdou pro předkládání požadavků na demisi vlády a nastolení úřednické vlády. Není žádným tajemstvím, že současnou situaci kladou mnozí za vinu vládě premiéra Babiše a opět požadují jeho rezignaci. Ovšem nyní oni žádají prezidenta Zemana. Na něho apeluje například bývalý poslanec TOP 09 Miroslav Kalousek a říká Pane prezidente Zemane, vaše vláda selhává ve všech klíčových momentech. Použijte svoji autoritu, svolejte společné jednání vlády, opozice a hejtmanů. Dohodněte vládu záchrany lidských životů a budoucnosti země. Ta nemůže být s Babišem, vy to víte a je to vaše odpovědnost. Napsal včera na Facebooku Kalousek. A k němu se přidal další. Po úřednické vládě totiž také volá investor a propagátor automobilů Radovan Vávra, který má už i kandidáta na vedení. Ten říká, že pokud nenastoupí úřednická vláda pod vedením generála Pavla a volby se o rok neposunou, čeká nás do konce roku skutečně peklo na zemi. Menšinová vláda populistického hnutí to zvládnout nemůže. Teď už není podstatné, komu to přihraje krátkodobé politické body. Teď jde o životy, tvrdí myslitel Vávra. Je zajímavé, když se dva vychcánci setkají v jedné zprávě. Úřednická vláda. Najednou se měrda dovolává autority prezidenta. On, který ještě nedávno tvrdil, že Miloš Zema není schopen vykonávat tuto nejvyšší státní funkci. No není to schýza. A nebo že by míra byl zase v rauši? A ten druhý šašo přijde s tím operetním generálem, zrádcem hodnot, jako je pravdomluvnost, čest a přísaha. Je ale pravdou, že tenhle lampasácký seladon má jednu přednost. V každém režimu umí chodit v předkonu. Už je na čase začít se chovat státotvorně. Asi by bylo potřeba někomu pořádně nafackovat. A mám tu článek z pravého prostoru od Jindřicha Kulhavého. Jmenuje se Není to šikana? Zrušení nouzového stavu, ke kterému de facto ani nedošlo, vyvolalo mohutnou reakci u našich západních sousedů. Německo se jednoznačně uzavřelo a na svých hranicích vytvořilo těžko prostupnou hráz. Kdo viděl záběry z hraničních přechodů mezi Českou republikou a Německem, musel se chytat za hlavu. Tedy alespoň tehdy, pokud logicky uvažuje. Nejvíce zaujmuli dlouhé fronty. A to nejen kamionů před čahraniční čárou, ale také jejich řidičů před odběrovými místy. Povinnost čerstvých testů na COVID způsobila masakr. Několik hodin stání ve frontě při čekání na odběr, navíc solidní mrazu, lze považovat za jistý druh teroru, který mohl vést pouze k onemocnění dosud zdravých řidičů. Ať už covidem při případné přítomnosti někoho níž nemocného nebo důsledkem prochlazení. Představa, že pět hodin stojíte na nohou v mrazu a poté sednete za volant nákladňáku a vyrazíte na dálnici, je sama o sobě dost šílená. A mohou nastat mnohem nebezpečnější situace, než je nevelké riziko nákazy. Aby to bylo ještě složitější, podobná opatření se týkají i našich rakouských sousedů, chtějících překročit hranice do Německa, což komplikuje i pouhý tranzit přes Německo, například při cestě do Itálie, Švýcarska či Francie. Problémem je tak přejezd relativně krátkého úseku německého území, vklíněného mezi Rakousko a Itálii, při potřebě využít Bernerský průsmyk. O San Bernardínu ani neuvažujte. Přestože vůbec nemusíte v Německu vystoupit z auta, Němci vás tam prostě nepustí. Přitom cesta na jich, ale i na sever Evropy, za účelem pouhé dovolené, je momentálně nesmyslem protože Italové například s nové úřednické vlády horská lyžařská střediska neotevřeli, francouzi také ne a slunice v únoru na Azurovém pobřeží pravděpodobně nikdo nebude. Potřebujete-li tedy vyjet do těchto zemí například z rodinných důvodů, Merklová a Spol vám to právě zatehli. Případně velmi stížili. Na to hned reagovaly letecké společnosti a ceny letenek do zemí kolem Německa vyletěly raketově nahoru a jsou dvounásobné proti těm před měsícem. Německo se údajně pišní skvělými počty nakažených a dle uveřejňovaných výsledků je na tom dobře. Je na čase se ptát na metodiku počítání infekčních občanů. Zkušenosti z Čech a Moravy hovoří o násobení skutečně pozitivních způsobeném několika faktory. Jsou to zahrnování do statistik nakažených i v případě, že se prokáže chybný výsledek testování jednotlivců, dále hospitalizace naprosto bezpříznakových pacientů, způsobujících teoretické přeplnění nemocnic. Jdete-li na test vícekrát po sobě a jste údajně infekční, po každé jste počítán jako nový případ. Přidejme značnou chybovost samotných testů a záměrné vytváření paniky a nemůžete se divit našim nedobrým výsledkům. Přesto odborníci tvrdí, že promořenost obyvatelstva je mnohem vyšší, než udávají čísla. Pokud tomu tak je, jde o další důkaz toho, že vir není v konečném důsledku tak zabijácký. Potkal-li tolik lidí, aniž by způsobil jejich zdravotní potíže. Hovořili se o různých mutacích, především té britské, vzniklé až po začátku očkování, která může být i důsledkem vakcinace a o níž se tvrdí, že je více nakažlivá, je třeba zároveň připomenout její další vlastnost a tou je to, že nijak nezhoršuje průběh onemocnění. Takže o co jde? S virem se stejně každý z nás potká, tak se to aspoň je urychlí a více lidem vzniknou protilátky a nemusí se podrobovat problematickému očkování. Vraťme se do Německa. Opravdu jsou výjimečně dobré výsledky reálné. Uvědomme si množství migrantů žijících v této zemi v centrech jim určených, přidejme jejich nedisciplínu a složitou integraci, zároveň menší odolnost vůči nízkým teplotám výhodou může být naopak nižší úroveň dosavadní lékařské péče a lepší imunita. Mohou mít tyto okolnosti vliv na skutečnou promořenost Němců, jde o rozdílnou metodiku sčítání výsledků nebo jsou naši západní sousedé mnohem odolnější. Případně je v tom skutečně disciplína obyvatelstva. Z našich informací tomu tak není, protože i v Německu probíhá řada demonstrací, jen se k nám o nich informace dostávají minimálně. Realita tak může být úplně jiná. U nás mnohem lepší, ve Spolkové republice horší a v porovnání stejná. Jen záleží na tom, kdo jakým způsobem uveřejňuje své výsledky. Dnešní stať zakončíme úvahou. Rychlost, s jakou se věr šířil po světě, byla velmi podezřelá. A také údajný vznik nových mutací, dle bioložky Pekové do konce nových kmenů viru, svědčí o průmyslovém rozmístěvání viru. Dokonce byla uváděna teorie o kobercovém šíření pomocí letadel. Budeme si představovat, že jde o velmi kontroverzní a konspirační myšlenku, nicméně je zajímavé, že se vir dostal i do často izolovaných míst. Další možností vzniku mutací je právě vakcinace. Teoreticky je možné, že poskytování vakcín chudším zemím mimo Evropu a USA může být dalším způsobem, jak věr šířit. Jistě, tato úvaha zní fantasmagoricky a my si to uvědomujeme. Ale přiznejme si, kolik konspiračních teorií se v posledních letech naplnilo. A za řadou příčin stojí ti stejní lidé. Tak kde je pravda? A na tenhle článek navazují i parlamentní listy. Je potěšující, že se u nás nestrácí humor. Ostatně tomu sarkastickému a zejména politickému se v této zemi vždycky dařilo, zejména v dobách nesvobody, a proto je potěšující, když narazíte na články, jako je třeba ten ze včerejších před chvíli jmenovaných parlamentních listů, který má název Ahoj Češi! My počebovat fáz. Němčouři jdou do prdele a bojí se. Tohle Berlín urazí. No a pak to pokračuje. Německo kvůli covidové situaci zostřelo podmínky, za kterých mohou čeští pendleři v této zemi pracovat. Ovšem, jak informuje i rozhlas, netrvalo dlouho a spolkové země začaly uvolňovat. Nově se do saska dostanou energetici, Vodohospodáři nebo pracovníci ve výrobě zdravotnických pomůcek. A Češi už se smějí tomu, že Němci po dlouhé době mají z Čechů strach, a také tomu, že příhraniční regiony Čechy potřebují. Již od začátku pandemie se řeší otázka pendlerů, tedy pracovníků, kteří žijí v České republice, ale pracují za zahraničí. Německo dle posledních zpráv zpřísňuje podmínky, za jakých mohou pendleři v Německu pracovat. Ovšem zpřísnění sedle i rozhlasu bude opět uvolňovat a například sasko rozšiřuje výjimku u energetiků, vodohospodářů, informatiků, pracovníků technických služeb či výrobců zařízení pro zdravotnictví. Dále platí, že pendleři musí mít negativní test na koronavirus, který není starší než 8,40 hodin. Bavorsko dle jí rozhlasu postupovalo oproti Sasku volněji a rozhodlo se vpouštět do země přes hraniční pracovníky, jejíž profese je důležitá pro bavorskou infrastrukturu. Na žádost zaměstnavatelů výjimky udělují bavorské okresy, dosud museli pendleři sebou vozit pracovní smlouvy. Zájem o české pracovníky, ale i obavy z nich vzbudil v Česku pobavení. Hlavně se nenechte zmást tím, že třeba na hraničním přechodu Krásný les Breitenau na D8 neprobíhají kontroly kamionů. Je to způsobeno pouze technickými problémy, kontroly probíhají na Mátkově a přímo na hranici můžou být kdykoliv okamžitě obnoveny. Skázala skupina zabývající se dálnicí D8 spolu s obrázkem s Angelou Merklovou, která říká Ahoj Češi! Vy neslobili se na mý počepovat fáz. Tak co, Němčouři? Dva dny zavřený hranice a už brečíte, jak jde vaše ekonomika do prdele. Smál se sousední zemi Miroslav Růžička z Liberce. Tak od dopěna Žižky je to poprvé, kdy se nás, Čechů, skopčáci bojí. Mínil další vtipálek tentokrát z českých Budějovic. Takhle vyplašení byli Němčouři naposled před 75 lety, když se k Berlínu blížili sovětský tanky, komentoval situaci Zdeněk Tůma. A já si přisadím. Němečtí podnikatelé, na rozdíl od přihlouplých politiků, dávno pochopili, že kvalifikované pracovníky najdou u nás a ne někde mezi pasáky kos. Jaderní inženýři z Afriky a podobně se hodí akorát jako kandidáti na místa ve věznicích. Takže si to na moci pánech vydupali. Jenže Bacha, jak řekla jedna vynikající osobnost velkého Německa, Češi jsou smějící se bestie. Takže teď předpokládám, že ti naši energetici tam můžou proto, že jak si Germáni nestíhají nabíjet elektrická auta, neb u nich přestal foukat vítr, a jaderné i uhelné elektrárny ruší, takže ti energetici jim tam vozí od nás tu elektriku v kýblích, po případě přímo na místě třou liščí ohony o ebonitové tyče. A co se týče výrobců zdravotnického materiálu, budou ti naši po Německu pořádat semináře, jak s krátkou injekční jehlou vysát z lahvičky všechnu vakcínu. A abych navázal na toho vtipálka z českých Budějovic. A dokáží věci, které nikdo jiný nedokáže. Například by mohli postavit vozovou hradbu okolo Berlína. Dokázali nejednou postavit i delší, například v úvozu D1 z Prahy až do Brna. No, prosím, už jsme zase na konci dnešního monitoru. Do pondělí, než uspořádáme další plavbu, se s vámi loučí a příjemné prožití zbytku týdne vám přeje Ivan Votava. Naschledanou.